Čau, já jsem Váša, tady to je kanál Lesní voják. V dnešním videu si ukážeme, co jsem nakoupil dneska v Bauhausu. Dneska jsem šel do obchodu, do Bauhausu přesněji a koupil jsem si tam pár věcí, tak si jdeme ukázat, co jsem dneska koupil. Tak, jako první věc, tady máme tady ten obrovský kanistr. Většina věcí, co tady v tom videu mám, budou do Kůny, jo, na Vysočinu. Jako první je tady ten kanistr, 10-litrový kanistr klasický z plastu, s víčkem, plus tady s kohoutkem. Klasický kohoutek, normálně prostě samozřejmě, že jo, teče, neteče. Pak tady klasický víčko, jinak to víčko je zajímavý, že je 3D tiskárna, nevím, jak to tam je vidět, čekat. Zkusím zaostřit, trošku snížit. A je to tam trošku vidět. Je takovýhle víčko, samozřejmě i s tím držákem, abyste to nemuseli furt někam dávat, když tam třeba točíte vodu nebo něco. Tak, a ještě si řekneme, k čemu vlastně potřebuji takovýhle kanister. Tady ten kanister se mi bude hodit nahoru na kůnu, že tam není žádný zdroj vody. A napadlo mi, že bych do toho vždycky dal vodu, jsou to 10 litrů, takže v pohodě. Potom se dám takhle na kraj, potom si dám nějakou misku a prostě když třeba budu mít špinavý ruce nebo něco, nebude to teda na pití, to ne, ale špinavý ruce nebo potřebuji na něco vodu, tak prostě si můžu vzít. Na pití tam většinou beru limonádu, ale to už víte. Takže tady tu budu mít, to je první věc. Ještě vám řeknu, kolik stála. Jmenuje se ta kanister 10 litrů s kohoutkem a stálo to 115 korun. Já ještě mám slevu v Bauhausu jako množstevní, protože tam chodím dost často, takže mám ještě i slevy, ale pak si ukážeme víc. Takže tady to je první věc, kanistr. Dáme zatím na stranu, dáme to na zem. A teď si ukážeme tady tu tašku. Tady máme zbytek věcí. Otevřeme si to. A jako první věc tady máme rukavice. Potřeboval jsem nějaký pracovní rukavice, protože ty moje se mi zničily a ještě k tomu jsem je někde ztratil. Takže takovýhle klasický pracovní rukavice, úplně nějaký jako jednoduchý, velikost 8M, úplně klasický rukavice, když vydržíte vteřinku, ukážu vám, jak to vypadá, když je mám na ruce. Tak a takhle to vypadá, klasický rukavice, teď jsou špinám, že tady mám bordel, klasický rukavice, jenom pracovní. Jsem potřeboval nějaký úplně jednoduchý a ty stály, hned vám to řeknu. Tady ty rukavice stály, tady rukavice Winterlight 105 korun, velikost M. Tu máme další věc, to si dáme taky na stranu, tak. Jako další věc, tu máme tady tu tušku. Je to klasická ta Bauhaus tuška dlouhá, tady ta je ta delší, ta stála, musím se na to podívat, 240 mm a stála 25 korun. Za 25 korun za takovouhle tušku, má samozřejmě špičku, jak to bude vidět. Teď mi spadla, takže super, takže nebudou tuhy, zlámou se, super. Jo, teď to je vidět. A samozřejmě tady na to se nepoužívá žádný ozávatko, ale normálně nožem se to řeže. A časem se bude zmenšovat. Takže to je další věc. Mám samozřejmě na všechno narýsování. Potřebuji něco naměřit. Není to jako, že bych s tím psal nebo to, ale mám to prostě jenom na to, abych měřila všechno. Takže to si taky uklidíme. Jako další věc, to už jsem vyndal, protože jsem to potřeboval zkontrolovat. Tady mám v krabičku a vám to jenom najdu. Co najít v té tašce. Já vám chci ukazovat, co v té tašce je dál, abyste jako neviděli. Jo, už to mám. Jako další věc je tento nástavec. Je to nástavec na byty, držák. Protože když já vám ukážu, když tady vezmu vrtačku a chtěl bych tam dát nějaký byt, jo, já nevím, já tady nějaký vezmu z toho nějaký tady třeba křížák nebo cokoliv, to už je jedno, jo, tam prostě dám, tahnu se dělá na hovno jednou rukou, ale dejme tomu čekat. A teď nemám u sebe stativ, takže vám to ani nemůžu jako natočit líp. Tak a když vidíte, tak mám tam byt. Je to docela krátký a někdy jako potřebuje toto delší, tak na to přesně tady to je. Vyndáme ten byt a dáme tam tady ten držák. A tady je vevnitř magnet dokonce, takže vezmu byt a jenom ho tam dám. A samozřejmě, když bych chtěl něco dělat, tak to mám další. A ani mi to nemůže vypadnout, protože to je prostě krásně na magnet. No vidíte, že to jde docela těžko vyndat.
Je to i jako slyšet, že tam je magnet. Čekat. Teď to bude slyšet? Jo. Je to tam krásně zapadne. Takže tady to je další věc, že třeba když jsem v kůně nebo to, tak jako ne všude se dá dostat jenom s tím klasickým, takže tak trošku uklidníme. To je další věc, co jsem koupil. Já jsem to jenom vyndal z krabičky, jsem to potřeboval jako zkontrolovat, jestli se mi tam vejdou ty byty a všechno. Že ne všechny byty se tam můžou vejít, i když měly by být stejný, ale ne vždycky. A tady ten držák bytů 50 mm stál 90 korun. To je další věc, co tady máme. A ty jsou tady ty zajímavější, tu si uklidíme zase. A to máme taky zase na všechno, na cokoliv, prostě když budu něco vrtat nebo jako zašroubovávat, tak úplně jakýkoliv by tam můžu dát, že ty krátký jsou hrozný. Tak jako další věc, tady máme tady ty dvě bedničky. Začneme tady tou zelenou. A to je tady ta sada s univerzálníma vrutama. Je tam 360 kusů, různý vruty. Tady když tak něco, jestli tady, že to je z Německa, ale to je zajímavý. Tady to je sada vrutů, 360 korun za 100. Docela pěkná cena, takže si to můžeme ukázat. Tady prostě otevřeme krabičku. Tady ještě zajímavé, jak to bude vidět na tom videu. To možná zkusím takhle. Je tady metr. Tady to je. Zkusím to z jiného úhlu, že tady to je. Tak to nebude vidět. Tady jsou prostě dole palce a tady jsou centimetry. Já prostě tady můžu měřit, jo. Že to je docela třeba taky dobrý, takže tady můžu vzít jakýkoliv šroub a můžu si ho třeba změřit, jo. Takže vezmeme tady ten šroub. Naměříme a vidíme, že má 5 cm. Taková zajímavost. Takže začneme tady. Začneme od těch největších. Máme tady ty velké šrouby, vruty, univerzální, samozřejmě většinou do dřeva. Tady ten vrut má 6,5 cm, ta 5,5. Máme zase nějaký menší, jo, když si vezmeme to porovnání. Menší samozřejmě, jo. No, tady máme ještě menší, tady máme ještě menší. A když to celý takhle zaklapneme, jenom stačí otočit, nebojte, nemělo by to nic nevypadnout. Tak tady máme druhou přihrádku a tady máme ještě menší, tady máme takovýhle. Tady máme další, tady další a tady máme úplně ty nejmenší. Jo, když si vezmeme, tady to jsou ty nejmenší. Jsou myslím, že ty centimetrový. Tak já to mám z druhé strany, jak se na to pak podíváme. A tady ty vruty samozřejmě se hodí na všechno to. Využiju 100%, ať už v bunkru nebo tady v Praze, tak na cokoliv to využiju. Já v bunkru, co to povídám, na kůně. Já si to pletu, pardon. No, takže tady to je jako taky super, to 100% využijem. Takže to dáme taky na kůně. Tak. A poslední věc, v podstatě, tak máme další krabičku. To máme sadu řebíků. Těch máme kusů 520. Tady zase je to německý a zase si to ukážeme od největších. Tady samozřejmě taky metr, tady je to vidět, tady vidíte centimetry, palce a můžete si to měřit. Zase otevřeme, začneme od těch největších. To jsou takovýhle, jsou pořádný hřebíky tyhle. Takováhle plochá hlavička, špička samozřejmě a celá dlouhý, i když teda nejsou nejdelší, tady ty druhý jsou delší. Si ukážeme, ale jsou mohutnější tady ty o dost. Když dám takhle k sobě, tak vidíte, že je o trochu delší tady ten, ale není to jako o moc. No, takže tady máme tady ty největší, to máme 4 kusy, ty jsou prostě větší a samozřejmě stojí víc, že jsou těžší. Tady jsou další, tady jsou menší zase. Ty hřebíky asi využiju víc než ty vruty, protože víc používám hřebíků, ale tak ne vždycky. Se zavřem, zase stačí jenom otočit. Tak a tady máme zase velký hřebíky, tady máme malý, menší, tady další, jsou takovýhle. Jo. Tady jsou tady ty černý. Ty pak šroub, takhle jak tam jsou ty vroubky, ale není. A tady máme taky nějaké, a tady dokonce jsou i takovýhle skoby. Malý, ale ty se taky vždycky hoděj, že skob není jako nikdy dost. Tady máme jak skoby, tak i ty hřebíky. Jako myslím, že tady ty hřebíky, tak ty stály sada hřebíků 520 kusů za 120 korun, což si myslím, že je jako krásná cena. No a tady to asi všechno teda. Takže tady ty věci máme, že kanistry,
2 tady ty sady, držák na byty, tady ta tuška a rukavice. Tady se ještě ukážeme na ten, že tady vidíte, co jsem teda koupil. Tak omlouvám se o střih, ale to je jedno. Že tady vidíte, co jsem koupil. Kolik dohromady všechno stálo, tady, jak vidíte, 552 korun. Jo, hotovosti jsem to kupovala, tady platila, ale to je jedno. A nevím, jestli tady bude vidět, kdy jsem to kupoval. No dneska odpoledne, po obědě hnedka, asi v 1 hodinu nebo ve 2 jsem to kupoval tady v Bauhausu na Pankráci. A mám tam já, tím, že tam chodím docela často, tak tam mám i slevy, mám kartičku, ale tu vám samozřejmě ukazovat nemůžu, kde tam je kód. Nebo QR kód přesný, který načtu a mám to ve slevě. No a tady to je všechno, co jsem dneska koupil. Jo, tady dokonce je vidět 15:09 jsem to kupoval, byli jsme tam od 1, že jsem tam ještě koukal na ostatní věci, že tato tam byl se mnou, ten ještě kupoval nějaké svoje věci. No ještě tady máme leták, a teď se můžeme jenom tak jako rychle podívat, tady to je klasický leták z Bauhausu. Tady to nejsou jako zase tak zajímavé věci, tady třeba lepidlo. Vzal jsem si leták, když tam je něco zajímavého, kytky, zahradnictví, i další věci. Tady to je třeba zajímavá věc, tady ten kontejner, nebo jako tady ten regál. Stojí to teda sice 1000, což je docela dost, ale tak obětovat by to šlo. A to je docela dobrý. Tady jsou když tak nějaký informace o tom, pokud by to zajímalo. Že to by bylo dobrý do dílny, jako tam do čeho se dá cokoliv dát. Nebo tady takovýhle regály za 400 nebo za 800. Což tak jako docela dobrý. Tady je nějaký to názadí, aku samozřejmě na baterky, Makita. Tady je Bosch, Makita. Tady Stanley, tady je docela zajímavý, tady je kloubový svěrák. Já teda svěrák mám, ale přiznám si, že tady ten bych možná dokonce i koupil. Že můj svěrák, když tady pro něj šáhnu, tak můj svěrák je takový jako malej. Jo, nebo jako zase tak malý není, ale prostě klasický svěrák na uchycení jenom není napevno. Je přenosný, prostě ho přidělám ke stolu a je to. A prostě nějaký základní. Že to je jako teď můj svěrák, ale tady ten vypadá líp a vypadá, že by mohl být jako lepší. Pak tady nějaký další věci z kufry a to. Tady baterka, nabíječka na baterky. Tady nějaké další věci. Tady třeba je vruty do sádru kartonu, ale tak to nikoho asi nezajímá. Tady zase nějaké další věci. Záchody, kdyby někdo potřeboval. Asi nějaké další věci a poslední stránka, tady jenom rozvozy a že tady je i půjčovna nářadí. Já si myslím, že tady z toho videa je to všechno. Ukázal jsem vám teda, co jsem koupil v Bauhausu. Pak se teda příští týden by mělo vyjít video z Kůny, kde si tady ty věci budu mít samozřejmě sebou. A ještě bych vám vlastně mohl ukázat, co beru sebou do Kůny, protože vezu pár věcí tady od Sacprahy. Tak vydržte vteřinku, teď bude střih a ukážu vám to, přinesu to. Tak jako první tady mám tady ty 2 úhelníky. Ty já tady k ničemu nepotřebuju, nebo tady ty nosníky. Ty já nepotřebuju, takže ty sebou povezu. Ty asi tam využiju na nějakou poličku nebo na něco. To máme první. Pak tady máme tady tu ceduli zákaz psů. Ta byla přidělána, ale já jsem ji pak sundal, to bylo v jednom, jak bych to řekl, na jednom jako smetišti, tak to bylo přidělaný napřímo jako na značce, tak jsem to jenom sundal, takže tady jsou vyvrtané díry. Že chodím někdy se podívat i jako do sběrných dvorů a tady to ne, že bych jako to nějak jako využíval, ale tak něco se jako hodí a vypadá jak nová. Jsem ji ani nemusel kupovat, nebo jako dal jsem tomu, co tam pracuje 20, aby jako viděl, jako, že jsem mu něco dal. Že tady to je další věc a za chvíli si ukážeme další, ale to jsou větší, takže pro ty to vám ukážu cestu. Tak jako další je tady ten pytel, já ho teď nebudu otevírat, tady mám disky z aut, co jsem našel. Mám asi 4 disky, tak pod tím je vánoční stromek, který už umělej, že ten už jako nepotřebujeme, že budeme mít příští rok živý a to, takže tady ten se jako už je na vyhození, tak jsem se ho vzal. A tady dole jsou ještě takovýhle cedule, já se to pokusím vyndat. A tady jsem špatně. Tak odnesem si to tady ke stolu. A to si taky ukážeme. Jsou to takovýhle cedule. Nevím, jak to bude vidět. Pardon. Takovýhle cedule. A to mám, to použiju, tady vidíte, že třeba jako plást. Tady to je samozřejmě papír, kartony a další věci, takže ještě takovýhle cedule a ještě nějaký dřevo povezu a ještě něco. Takže tady to je všechno z tohohle videa. Budu rád za like, odběr a uvidíme se příští víkend.
u kůlny. Zatím čau.